Ahoj lidi, tady Kuba, vítejte u dílu Skáču parkour doma. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, tak rozhodně dejte tomu like, odběr a komentář a vedle toho na zvoneček. A když se objednáš můj merch, tak klidně můžeš patřit do naší rodiny. Takže jdeme na to. Takže tady jsou překážky, takže jdeme na to. Dáme to třeba takhle. A ještě takhle. Takže jdeme na to. Takže líbilo se vám to? Takže zkusíme to pospátku a to bude poslední a to video skončí, takže jdeme na to. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně dejte tomu like, odběr a komentář a vedle toho na zvoneček. Tak a když si objednáš můj merch, tak můžeš klidně patřit do naší rodiny. Tak ahoj!